wish and I wish and I wish and I wish and I wish and on me. Yeah. Tak Honda Integra, to bude můj nový projekt. Bude na tom strašně moc práce teda, i když to nevypadá. Nejvíc práce teda bude v interiéru, to si ukážem. Tam všechno chybí. Tady už je upgrade brzd. Tak koukneme na motor a pak na ten interiér. Takže je to klasika B18C6 140 kW. Se to maximálně vyčistí, ale zatím žádné úpravy se chystat nebudou přes zimu. Tady hlavní změnou je, že to je potažený semišem, veškerý tapet. Takže to vypadá jako ušmudlaný, ale je to jenom špatně učesaný. Jo, originální volant, tohle rozřezaný, vrátený na menší průměr, což se vymění. Sedačky nemám. A různé interiérové díly ještě. Zadní lavice je velice louměná, ta je úplně v pohodě. Samozřejmě koberec není, ten už mám připravený. Se podíváme na kufr, tam toho moc neuvidíme. Ale je taky vykukaný. Je rezerva, tady kárnička. Také menší vybavení, to je vše.